celokovový frame lock od firmy Smith & Wesson v kamo a polozubatý verzi, takže taková hodně vojenská verze. Tenhle nůž má několik velice příznivých vlastností, hlavně ta skladnost při poměrně značný dílce frame lock, což je výborná trvanlivá pojistka. A má poměrně hodně atraktivní tvar a design. A velice příznivou cenu.